teď. Ať to na háku. Kdyby? Renda? Vrata se zamírají. Renda jede. Podržím za tím vrata, hlorače. Pijánko. 10x10. Pojďme, oči! Akce! Jsme přijedou! Kdyby mi garaže. Thank you.
capito? Questo è il Caiono, lei. Bez jedného z toho, zde to není 4-1, jsme na místě události, příjem. Matru s sebou, jo? Co? Matru máš s sebou. Jo.
tělo na půdku. Fucking proud of you.